Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filip Bosík, vás u dalšího videa z hry Doom 2016. No a v minulé epizodě jsme se teda dostali zase zpátky do pekla. A mám pocit, že v minulé epizodě jsme dokonce zabili i nějakýho bose. A nechci kecat, ale tohle je doopravdy už asi poslední epizoda. Já vůbec teď nevím kde... To mě děsí. To ne, že je možná. To je určitě poslední epizoda. Já si myslím, že teď už to dostaneme k bosovi. Ale co já vím, možná taky ne. A je to. Zničili jsme peklo. Aha, ještě jsme ho nezničili zdaleka. Jo, aha. Tak tady je úplně ještě o něco jiného. My se musíme dostat k ještě druhýmu, který to takhle sto. Dobře. Jdeme tam. Žádný problém. Tam se takže ještě bude jedna přestřelka určitě. Uvidíme, jak moc brutální. O, tady máme tohle sto. Tady se podplazíme. Aha, to bylo... Ježiš, toto si pamatuju. Toto je taky dosti brutální. Když mi jde. Jak nemůže nic dělat? Já se takhle zrostřílím dopředu. No, jdem na něj. Tady máme jedno to, OK, to, na to si musím zapamatovat. Dobré, ten je dead. Tak, teď se tady vyskáču. Sem. A já teď se asi budu muset dostat nějak do prostřed, aby mě se to zase spustilo celé. Ne! A je to. A jedem! No tak to bylo rychlý, to mě došla munice hodně dobře. No, tak paráda jako. Dobré, tady nějaká munice, paráda. Tak kde máme další? Tady tomu roztřískáme hlavu. A dost. Zasraním pové. Oni bojují spolu, to jsou idioti. Už nebojují spolu. Kurva. Dobré, ten je dead. Tady máme další. Dobrá rána. Ale čekal jsem to jako ostrý trošku. A už je tady. Hoch. Kurva, svině jedna. Dobré, je mrtvej. Já se podívám, jestli... Jo, ještě mám tady do toho náboje teď. Tady tak, životy, ty si vemu. Kurva, zase tady tenhle ten sviňák. Co to bylo? A to jsem přece... Už vím, co to bylo. Kurva. O, nějaká ta munice, to se bude hodit. Dobrá rána. Dobrá. Kde máme toho? Tady? Ne, to není on, nebo je? Ne, není, toto je vedle něho. Dobrá rána.
Zase tam neviditelný jakýsi šašek. Mhm, zase tady ten. Potřebuji životy nutně. Dobré. Náboje, životy, najednou mám všechno. Daj dáme tohle z toho, protože potřebujeme ty životy. Dáme ještě takhle, protože zase potřebuji ty životy, že jo? A dost. Ty svině. Zdá se mi to nebylo střílím míň. Já jsem asi dosáhl nějakého posledního upgradeu. Kurva, mě dostal někdo. Revenant. Kurdi, kurva. No dobře, nevadí. To půjde, to půjde, ono to půjde, ono to půjde. Jsem neudělal moc dobře. Co nějací další impové? Tam je. No pojď mi! Ty nám to, ty mi to komplikuješ, kamaráde. Tak, všechno máme. Tak. A nic. Tam je svině. Nahoru, já se budu držet tentokrát více vzhůru. Tak, ale hejně se asi vylepšilo tady ten raketomet už konečně. Už taky bylo na čase, protože ono teď dává o dost větší damage, mně přijde. Je mrtvej, paráda. Dobré, rychle nahoru. Kurňa, to není dobré. Zabijeme ho, zatím mám plno života. Dobrá. Je mrtvej. OK. Jdem na to. Pojďme, pojďme, pojďme. Nikdo nesmí přežít. Paráda. Ty svině. Dobré. O, já už nemám, dořitě. Rychle pryč. Už mi došel. Mhm. Je mrtvej. A teď si to ještě vyřídíme tady s tímhle, s tím. Parádní soundtrack do toho, hraje samozřejmě jak jinak. To je další dořitě. To není až tak dobré. Teď nevím úplně jak reagovat. Tam máme tu dobrou munici, kterou určitě já využiju. Jež běž! Kurva. No neuvěřitelně málo munice už. To není moc dobrý. Tady je další. Paráda, štíty. Alespoň něco. Rychle, potřebujeme životy. Dobrá rána. A valíme dál, ty vado. Toto je totiž asi poslední boj tady, takový jako s démonama, takže on bude ostrej, jako.
S tím se počítá, že bude hodně ostrej. Ale mně už dochází všechny munice. Nahoru. Jako dostávají hezky. O tom, ježiš, běž. Ten člověk zase neumí skákat do řiti. Tebe nechcu, tady má být někde revenant ještě. Hm, tak nic, tak revenant asi zmizel, nevadí. Tu je revenant, tak ho hned dostanu. Tak kde jsou další? To vypadá tak, že už velcí nebudou. Je to tak? Zvládl jsem to. Jsem nepoužil ani tam tu zbraň, ty vado, tady tuhle stu, že bych si to teď mohl vzít. Nevadí. Stane se. Jako nebylo jich tady dostatečně na to, abych usoudil, že je čas. Sakra, bych chtěl tam jako už. Co když... Kolik to mám? No dobré, mám 3, takže tam nepotřebuju. A teď ta zásadní otázka. Jo, já to potřebuji vzít z vrchu, že? Asi nějak. Nebo kam to potřebuju teď vzít? Nahoru, ne? Tady nějak. Aha, tady jsou schody, já si myslím, že tam musím vyskočit. Nevadí, nevadí. Toto je známka bosse. No, ale nemám všeho, Max. Jako to mě trošku děsí. Ne, že mě to trochu děsí, to mě děsí hodně. Tak, pojďme. Tak. Pleskni to do toho. Peklo musí být zničeno. Já nevím, co máme vlastně... Co a jak teď bude. A jdeme na to teda. Teď uvidíme, jestli tady bude munice nebo další nepřátelé. Ale jdeme dále. Jdeme dále. Tak. A kam teď? Tam asi nechcu, co? Že by zpátky? Tak počkat, já se na to jenom podívám. Jo, a tady se něco otevřelo. Počkat. Tady se dá vyskočit. Mhm. Dobře, no. Checkpoint. Aha, tak ono tady ještě jedno, který musím zničit. A to už by nemělo být nějak moc těžký. Podle mých výpočtů. Mně se líbí, jak neví, co má dělat. Jdeme na to. Teď bude hned vědět. Tak, hned je po něm a jedem. Kurva, ten mě překvapil. Výborně, sundám ho taky. Běž! Další! Najednou tu ty vole nejsou, to je zajímavý. Vždycky jak já si to vemu, tak všichni zmizí, jo. Sakra, to je nějaký imp debilní. Kde jsou ti velcí? Tady malej. Ne, to už je i velkej. Zase mám málo nábojů do řití. Tady jenom rychle posbírám munici, tebe zabiju. Tak. O, tady je velký.
A je po něm. Za chvilku bude konec, už jich tady moc nebude. Prej teda, podle všeho. A kde je teda? Kde jsou další jako? No, tebe hledám. Kde jsi byl? Je mrtvej, že? Jo, je. Táhni! Tyhle, teď jsem si zabil trošku. Nevadí. A první vyřešíme tady toho impa. Paráda. Aha, tady na to nemáme prej. Jež, běž. Tady tak. Šmejde. Tebe potřebuju. Tak, odpojíme mu tady hadici. Ty taky půjdeš hned na řadu, hned v zápětí. To ještě jich tady jalo docela dost. Kurva! Já jsem mrtvej! Tak toto bylo... To jsem nečekal. Jsem hodně, dobře, pošetříme quad damage. Jsem se rozhodl právě teď. To jsem nečekal, že bude až zas tak ostrý. Ale zjevně je to ostrý hodně. Ježi, nebudem to zdržovat, jdem na to. Aha, oni jsou tady dva hned, dobře. Jedeme. Tady tak. Dobré. Tak. Tam máme ten quad damage. Ty šmejde. O, kurva! To je svině toto! On furt žije! Díky za životy. Ty, oni jsou strašně agresivní už, ale. Hezky dostal, dokonce i odletěl, jakou ránu dostal. To je zase ten zmrt. Je tady víc, aha. To si myslím, že on furt žije, no to si nemá jít prdel. Tak, dobré, je dead. Kde je? Nikde, zmizel. Tu je. Už tě vidím, hajzle. Díky za životy, ty si velice rád vemu. Tak, tak. Tady tebe dostanu. Máme náboje do raketometu. Ježiš, za co jsem to zasekl? Já nemám životy vůbec. Dobré. Kurva. Naval životy. Taky naval životy. Dobré. To jsem se přesně... Kurva. Paráda jako. Dobré, mrtvej. Je na čase.
vzít tohleto. Kdybych měl teda čím střílet, tak by to taky bylo fajn. Tak už nemám, paráda. Dobré, dead. On je tady ještě jeden tady ten, tak to je paráda taky. Benzín. Idiot. O, kurva, teď jsem dostal od něho. Dobré, je mrtvej. Už by žádní další být neměli tady. Podle všech informací mých. Nebo jako další, ale že už by se další neměli spawnovat. Kdybych ještě našel ale ty, kteří už jsou naspawnovali. Tady je hajzl. Napapej se. Zvládl jsem to. Což znamená, že teď už jdem na bose. No, bude to ještě ostrý tohle z toho. Nakonec jsem to teda zvládl, sice to dalo opravdu hodně zabrat, mi to dalo, a jako opravdu mega hodně zabrat, ale zvládl jsem to. A to se cení, že jo. Najednou, jak je tady to ještě víc než minule. Teď bych měl mít reálně už plný všechno, ne? Skoro. Nemám úplně plný, ale mám toho dost. A to tamto už by teda měl být teď boss. A konec této série. Tak pojďme. Plesk to. A je to. Olivie. Zaslechl jsem tu ženskou, tu hlavní záporačku. Jdeme si pro ní. Hele, tady jsou naši. Tady tím budu střílet jako první. Jo jo, boss. Zdravíčko. To už je úplně na sračky. O kurva. Strašný to konec. Ale... Ale tohle. A tohle bude totálně v prdeli. No, jdeme na to. Hele, hezky jsme začali. Ale ten nic nemizí vůbec. Toto hledám. Kurva. Ne, už ne. No, já už jsem se lekl. Ještě vůbec nezačalo jít do tuého, takže... Toto je zatím úplně ještě v pohodě. Už jde do tuého! Tak... paráda. Kurva. Toto je docela ostrý. Rychle! Hm.
Mhm, to jsem přesně nechtěl, aby se stalo. Kde to je? Já mám tak málo života už? No to není dobré. Ne, jak to? Zrovna teď tam padly životy. OK, už teda vím jak, co jak, už vím. Vím, že je to opravdu hodně těžký. Ale už vím teda co a jak. První, co uděláme, tak je to, že vytáhneme toto. Vytáhneme toto. A jedeme. Tak. Ne! Taková chyba. Kurva, to jsem dostal. To vůbec nemá efektivitu žádnou. Já už nemám životy normálně, já ani nevím kam se mi to ztrácí. To vůbec si zde bere ty životy. Kurva. Dobré, ty dostal pořádnou. A ještě dostane. Jak říkám, není to moc jednoduchý. Ale už je na tom dosti špatně. Tady tak. Teď budem u něho. Kurva, to byla dobrá rana. Tak blízko zas být nemůžu. Špatný, špatný, to jsem posrál. O, já mám ještě. Dobré. On už je dosti zničený, mně přijde. Co to? A já mám životy, jsem dostal od někať. To jsem neudělal dobře. Co se to děje s tím idiotem? Aha, on už je moc poškozený, aby něco pořádně mohl udělat. Podle všeho. A je to. O, kurňa. A je to. Nebo ne? Těžko říct, co se teď stane. No, vypadá to ale dobře. Vypadá to tak, že jsme v pohodě asi už. Teď se tady objeví znova, já mám takový pocit. Nebo ne, Samuel Hayden. Asi dobrý.
close the portal. But it's come at a price. Argent, Vega, this entire operation. You see, I've watched you work, come to understand your motivation. You think the only way is to kill them all, leave nothing behind. And you may be right. But we can't just shut it all down. Without Argent energy, it will be worse. I don't expect you to agree. But with this, we can continue our work. I am not the villain in this story. I do what I do because there is no choice. Rerouting tether coordinates complete. Our time is up. I can't kill you, but I won't have you standing in our way. Until we see each other again. OK. Takže Doom. Jo. Takže toto je konec téhle série, bych tak nějak řekl. Konec Dooma. Samuel Hayden teda odchází se svou pekelnou energií. No a už máme, jak víme, i další díl Dooma, ale ten si dáme až někdy, až si ho koupím nejspíš teda. O, máme ještě cutscénu. Jo, aha, to už jsou jenom titulky, řekněme, hezky udělaný. Dalo by se to tak říct? Jo, to už jsou jenom hezky udělaný titulky. Takže tak, zvládli jsme teda... To vypadá strašně dobře, tady to já se můžu pomoct. Tady to vypadá hrozně epicky. Škoda, že takhle titulky nevypadají všude. To je hodně epický. Tady takhle stále krásně ukážou ty démony. Wow. Já se na to nemůžu vynadívat. Takže jsme zabili tady tohle čaška velkýho. No a mě to fakt fascinuje, já se nemůžu pomoct. Jak to je udělaný titulky tady. No. Já bych se nedostal dál, samozřejmě jsou i takhle udělaný. To nás ale moc nezajímá. Takže to jsme teda dohráli Dooma, tady tu sérii. No a jako za mě perfektní hra, splnila má očekávání. Prostě řežba, bez prostě jakýhokoliv přemýšlení, řežba. Sem tam jsem se teda ztratil, což je teda trošku jako sere, že se tam ztrácím v tom Doomovi. Na dvou lokacích jsem se takhle ztratil, pokud vím. No ale to je asi nejspíš moje chyba a ne chyba Dooma. A takže jako prostě... Paráda. A už tady máme, ano, i Doom Eternal, na který se podíváme někdy jindy za nějakou dobu, třeba za půl roku nebo nějak tak. Takže tak, já říkám, jako Doom je skvělá hra. No a tohle je teda konec téhle série. Já tohle video teda tady ukončím a uvidíme se u nějaké další série, ještě nevím úplně z čeho, ale u nějaké další série. Takže tak, já jsem rád za sledování, budu rád, když dej like, odběr, komentář, no a u dalšího videa nebo série, čus.